OK, takže nazdárek bazárek, tady je Melounek a já vás vítám u třetího dílu ze série Need for Speed The Run. Jste si mohli všimnout, pravo nahoře, tak dáme závod. Jako vždy. Dáme pokračovat v závodě a skončili jsme na tom, skončili jsme tady, já nevím, jak se to tam jmenuje, no, skončili jsme úplně stejně, jako jsme končili v minulém díle, takže teďka pojedu znova tenhle závod, protože v minulém díle jsem to nedojel. Musel jsem si to dát znova, ano, taky jedeme. Jedeme s naším nádherným Porsche RS 40. Před náma je jeden skrček, který ho dáme. Přijde mi to, mám menší lagy. A co bych ještě řekl? Jo, tohle. Dneska je první školní den, takže končí prázdniny. Jo. Ne, nebudeme brečet. Takže a ještě jedna věc, jo. Tahle věc je, že budu natáčet videa v HDčku, takže budu točit, teďka jsem mi pěkně předjel, vnějškem, 720 HD, nebudu to točit v Full HDčku, protože mně přijde, že stačí i to HDčko, já totiž se dívám vždycky v tom HDčku a vidím, že ta kvalita je taky dobrá, takže jsem se rozhodl, že to budu točit jenom v HDčku. Tak. A doufám, jakoby, že teďka to tady počkat, pojď. Bez škrtnutí, to jsem trošku dobře, protože trošku jsem vyjel ztrati, ale doufám, že vás diváky, kteří mě sledujete, tak mě za to neukřižujete, protože bych byl nerad. Tak zatím se nám daří, počkejte. Trošku nahlas zvuk, přijde docela potichej. Tak jdem. Tak dělej Poršátko, za náma je čisto, tady. A už se trošku, pojď, dobře. Trošku jsem vyjel z cesty, musím přibrzdit, abych jsem to srovnal. Doufám, že už ho dáme teda, protože jestli ne, tak to už bych se fakt zbencnul, protože už to dělám na po třetí nebo po čtvrtý, nevím, asi jo. Tak pojď, teďka chtělo vzít, dělej. To jsem zase podělal. Tak ty mě předjíždět budeš, jo? No tak to ne, tak to si nenechám líbit. No máš štěstí, zapadni. Chybička, ale odstavil jsem auto aspoň. Dobrý, jsme zatím 177. Vytoč. Yes. Pojď, dělej turbo. Kašlu na tebe. Zmetku. Jako. Už jedu 7 minut? What the fuck? Jedu 7 minut, to je blbost. Teďka si to tady pěkně zkrátím a on je docela hodně přede mnou, to je špatný. Jej, pojď. Dobrý, zatím točím výborně. Turbo, jeď, ne,
zase... Sakra. Ne. Ale můžu ještě jednou šmiknout. To do něj ale nesmím nabourat. To snad dám. Pojď. Pojď. Jo, menší jumpík. Tak Porsche není zase tak moc dobrý. Jelej. Tady bude brzdit, ale já ne. Já to vemu do něj, to je v prčicích. Počkej. Já ho vemu, já ho dám. Yes, je to tam. Nazdar, pojď sem, kam jdeš? Kam to chceš? Jo, nazdar, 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 nazdar. Nazdar. Tak jsme 175. Tak. Myslím, to jde to do, bych řekl, trošku menší lagy, že mám. Ale to se mě může zdát. Tak dáme jasnačka pokračovat v závodě. Tyjo, já se nekouk, kolik natáčím. Počkejte, tak za tohle se... Pardon. Za tohle se omlouvám, že se... Kouknu kolik... 6:26. Dobrý, takže... Jo, 6... Jo, dobrý. Se omlouvám, ale... Něco na mě trošku leze. Takže trošku budu odkašlávat. Tak. Tak zase Poršátko. Teďka už... A zase tenhle ten auták. Nabořil nás Aston Martin. Ano, a zase my se tady rozsekali a jedem, trošku pomalejší start. Jo, tak ty mě budeš předjíždět, jo. No tak pojď, kamaráde. Ty jdeš. Já zatáčky, ty jsou moje. Jsi v říti, ježiš, ty seš loser. No jo, vytlačení, to je moje. Ej, kruci. Dobrý, pojď, jeď. Nádhera. Brzda, brzda. Jelej, yes. Brzdí. Dobrý, ne, ej, tohle jsem podělal. Ještě mám 25 vteřin. Aj, to dáme. Tohle jsem teda docela podělal, ale nevadí. Předek pěkný, zadek hrozný. Nevadí. Je, menší lag, oj. To se omlouvám, mám lagy. Ale zase, ježiš, ty lagy jsou hrozný, jej. Aj. Dobrý, nádherně jsem tě dal. No dal jsem tě, ježiš, ty jsi oj, ježiš. Ty jsi ale loser. Hold the lid. To je jasný, ještě 7 vteřin. Oj, tady trošičku přes šutry, doufám, že to nepodělám. Dobře. Sakra, jo, dobrý, za mnou. Je, nazdar, je to moje, já jsem tě rozsekal, kámo. No ale nebylo to moc dobrý teda. Tak, jedem. Ježiš, ty lagy jsou teda strašný. Tak, až tamhle je checkpoint, jo. Ty jo. Na checkpointu brzda, na checkpointu uvidím dalšího nepřítele, takže tady můžu jet jak dlouho chci. A nevadilo by to, takže pohodička. Brzda, brzda.
Pojď. Aj, dobře, já. Počkej. Modrý auto. Viděl jsi, dobrý. Tak tebe, modrásku, tak to si přijdu pro tebe. Oj, tohle jsem podělal, aj, zase zadek to odnes. Ježiš, to jsou hrozný lagy. Tak pojedem. Kolik je? 173, takže jsme 174. Brzda, teďka jízda. Jej, trošku kloužu, ale vyrovnám to. Dělej už. Rozsekám, počkej. Nevadí. Já si furt bouchám do mikrofonu, tyjo. Se taky omlouvám. Tyjo, ale ty lagy trošku zadrhává. Dělej. Pojď, modrásku, tebe vytlačím ze stráně, jestli to půjde. Co? Nevytlačil. Škoda. Oh, shit. Dobrý, brzdi. Jeď. Plný. Dobrý, plný plyn. 27 vteřin se mám udržet, takže modrej, to pro mě bude lahůdka. Ježiš, tohle jsem trošku přepísk. Dobrý, a tady se to ukáže, kdo bude lepší. Tady to trošku krouhnu menší. Wow, shit, motherfucker. Dobrý, to jsem ještě dál. On tam najel taky. Je-li to. Kopy to platí to. Oh yeah. Dělej. Ježiš. Se vám teda omlouvám za tyhle lagy, ale to se... Nevím proč, ale vždycky, když zapnu nahrávání, tak mám někdy menší lagy mám. No zase lag. Ale když normálně hraju, tak to je bez... Když hraju normálně bez natáčení, tak to je v pohodě. Vytoč to! Jo, vydrž! Yes, ty vole! Se omlouvám, ale tohle jsem teda říct musel, to bylo těsný. To bylo těsně jak prasy. No jo, tebe rozsekám, tyjo. Radši si jdi zahrabat, jak ti budu ujíždět. Shit, brzdi, dobrý. Jej, shit, debilní lagy, tyjo. Se mluvám, že mluvím trošku prostě, ale tohle se prostě říct musí. Protože ty lagy, tyjo, bude pak video úplně o ničem. Ajajaj, dobrý. Plnej plyn, makačka, makáme. Tak. Ježiš, to jede nějak pomalu, ne, tyjo. Jo, pojď, já tě vystrčím. Vím. Je, lagy zas. Ty kokos. Jseš ale z kokoska. Co je zatáčej, ne, tyjo? Tyjo, mě to nezatáčelo. To už jsem myslel, že se nabourám. Já zkrátka, takže... Loop, nazdar. Road closed. Aha, tak proč? První teda jedu, když je teda cesta zavřená. Nevýžděj, oj. Ježiš. Ty krásu. Jedu. Dobrý, on je za mnou 3,5 vteřiny.
Prostě 3,90, no už 4, ten nemá šanci. Ještě kilometr a 300 metrů do konce. Ježíš, ty seš ale jelítko. Yes. Dobrý. Jeď. Dobrý, nejde za mnou. Dobrý, je daleko. Tady to prohulíme rovně. Zatáčka trošičku horší, ale pro Porsche není nic horšího než on sám. Dáme ještě 5, 4, 3. Je to naše 2, 1, stihl jsem to. Je to moje. Oh yes, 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 yes. Je laggy. Oh! Strašný. Sakra. Jde na mě hlad. Ale to jsem teda odbočil, ale jde na mě teda velký hlad. No, nevadí. Musím to nějak vydržet. Je to laggy. Ej. Zase čekačka. To je teda dobrý, už si to načetlo. Stage 2 complete. National Park. Ranked 1 ST versus Brent. Tak já bych řekl, že tohle budeme dělat v dalším díle, ale tohle video by bylo krátký, to se kouknu. 17 minut, no to je krátký. Takže dáme quit. Dáme zpět. Challengeovky nějaký. Dáme tady, hraju už docela hodně challengeovek. Tak třeba tohle, industriální závod. Tak dáme Lakeshore Battle. Proč nejde Enter? Mně nefunguje Enter. Select. No tak to je jedno, tak asi když to nejde, tak se asi rozloučíme. Tenhle díl je opravdu krátkej, takže se omlouvám strašlivě moc, ale to je jedno. Tak pokud se vám video líbilo, dejte like. Budu za to moc rád v další tvorbě těch videí. A bude to vše. Jo, a ještě hrajte hry, co hraju já, protože jsou fakt coolový. A tohle video končím v čase 10:25 dopoledne, takže čau.